A já jsem Aki a vítám dneska se u The Sims 4. Minule jsme tady hráli s Vendou, od té doby jsem to nehrála. A pokračujeme dál. Díl ještě nevyšel sice, ale doufám, že se vám určitě líbil, protože je top. Ha! Já se tady vůbec o ně nestarám. No bylo to peklo s Vendou, to vám jako řeknu. Žádlit? Já to slyšel! Bylo to peklo s ním hrát, nebo spíše takový to Ježišmarja. Ne, ale bylo to super, si myslím. No a teďka budeme pokračovat dál a necháme se asi vyrůst Václavku, sice je furt smutná. Když nemůže mě ucpat už, musí být smutná. No, budeme pokračovat asi pomalu dál. Ona chce spát a chce se vykoupat, taky vykoupáme. Dát vykoupat. Budeme pokračovat hezky dál a necháme vyrůst malou, protože upřímně nerada se starám o batolata, protože to strašně dlouho trvá a je s nima fakt práce. Takže ji necháme vyrůst. Tady máme premiéra televize. Premiérová televizní série. Jasně, na něco se mám si koukat. Kam jdeš? Chodit kolem. Nebudeš chodit kolem, jdi spát. Běž spát. Super. Velmi nesvádem vařit. Dáme podávat k snídaní a palačinky. Co dobrého. Jo, Vendo, už vím, kde je ten bordel, který jsi neviděl. Nevadí. Myslím si, že Venda nic nepokazil během toho, jak hrál. Hezky i vybavil pokoj. Celkem super podlaha. Připadám se, kdyby byla na zahradě. Nevadí, ale. Žne svůj poněkud neúspěch. Nevadí. Ale měla bych se trošku starat i o ty pejsky, co? Já se vůbec o ně nestarám takhle. Obejmout, hladit a půjdem s nima i na procházku, jít si zaběhat. Market by se měla dneska starat i o kytky, takže uvařím, vykoupe se a půjdeme se starat o kytky, aby jsme trochu někam pokročili. Jsem ráda, že se Vendovi nepovedlo to třetí dítě, protože... Tři děti, jo? Řekneme to takhle. Už je to moc simíků. Market, kde seš? Jo, šla si sednout, jasný. Okay. Teďka jsem si všimla, že já tady třeba vůbec nemám jako televizi a vůbec mi asi nechyběla. Měli bychom ji tam dodat, co myslím. Sedím, že jste si toho nikdo nevšiml. Máme televize. Tohle chci a chci televizi. Dáme si tam tak obří, to je moc velké. Já už vím, proč je to strašně debilní. Protože my tady máme... Tak to posunem takhle a už to vypadá líp. No, vypadá to divně, ale... dobrý. Dobrý. Televiz bysme měli. Markéta se nají, dá si i spršku a jdem se starat po ty kytky, takže zalít vše a prodat vše. Malá Markétka má hlad. Taky dáme vzít si porci. Joha, ještě bychom se měli taky tady trošku postarat o tohle, jak tak vidím. Tak teprve až teď dáme zalít vše a prodat vše. Jo, velká Market nebo malá Markéta šla nakoupit. Pohodě, Venda nesvůj, nevadí. Až přijdeš na záchod a taky se vykoupeš a vezmeš si tak jídlo. Prcek? Ten jde jíst. A dám jí postel rovnou i sem dolů, ať zase nemusí chodit nahoru. Takový zbytečný a až se vyspí, tak ji necháme vyrůst. Ha, šla papat. Jo, super. Market, co jdeš dělat ty? Sledovat. Běž na záchod. A běž konečně na ty kytky. Ježišmarja, zbavit se uvadlé rostliny, najmout pro solní zahradníka. Sakra. Nějak jsem to nesládla. Doufám, že ještě máme nějaký banán. A nebo jsem ho... Ne, já jsem ho dala té dceři a... Ups. Nevadí. My ho ještě jednou získáme určitě.
Jasně, zalít vše. Zalít vše, tady dáme prodat vše. Staráme se, co market? Už je napapaná, je. A už můžeš jít spát? Už spíš, super. Co Vendelin? Jejda. Co jsi dělal, že jsi tak špinavý? Osprchovat se? Použít? Vzít si. Super. Co Makina dělá? Jo, by jsme mohli taky začít zase cvičit, že jo? Už se vykoupal, super. Jo, něco s včely, včely na ní přišly. Marké, co chceš? Můžu stavit? Nemůžeš se stavit, my tě nechceme mít doma. Kam zase jdeš? Bože. Aha, nesvá. Tak to uklidím, když seš nesvá. Cvičit. Václav by mohl teda taky cvičit, tak se napapám. Ještě tady dojde s sesanej ven. Zaběhat a začne cvičit, budeme ho mít nařachanýho. Jo, a Market by mohla dělat vlastně ten dort pro tu malou. Takže dáme vařit a uděláme jí co? Čokoládový dort, bílý dort, medovník, zimní dort, to už jsme měli. Jahodový dort jí uděláme. Jahudkový a Market, kdy se ty zvracíš? Vůbec nevím. Aha, akorát se přišla. Tak dáme cvičit. Václave, co děláš ty? Jo, tak běž si, pak běž spát. Běž chrnět. Sakra, tady jsme to měli zalejt. Market, ne, nejdeš cvičit, jdeš to zalejt. Zalít. Cvičit. Ať to má trošku jako, ať to trochu vypadá, že se o to staráme. Tady vezmeme dortík, co malá. Je to lepší, tak to dáme a dáme přidat narozeninové svíčky a při ní vzít porce, ne, pomoci sfouknout svíčky Václavka. Tohle bychom taky mohli uklidit. Já vím, že zase chceš ven, ale já nestíhám. Uklidíme. Market, co dělá? Nejde zase cvičit, tak tě vezmem ven. Pak se najíš. Market, jo, Václavka, nechraň, jdeš vstávat. Budíček, jdem tě nechat vyrůst. Dobře, dali jsme to přesto. A co uděláme? Bude to geniální dítě. A dáme aktivitu geniální. Hezká holka. Počkejte. Náhodou hezká holka, musím říct. No jo. Tak to musíme se zbavit zase dětských věcí, že jo? Který už nebudu potřebovat. Tohle nepotřebuju. Tohle nechci a... to jsem nechtěla. Tohle nechci. A dám jí tam postel. Asi už nějakou velkou bych řekla. Dáme jí do černo. Sagra má růžovou. Ne, tak musíš mít taky něco takový jako hezkýho, roztomilýho. Do žlutá, do oranžová. Když máš pokoj do zelená, tak bude pokoj do zelená, ale ty housle mě tady štvou. Jo, ještě mi tam něco štve. Co mi tam dal zase? Jo, hele, máme banán. Tak to můžem zpátky dát sem, že jo? Dobrý, aspoň, že to nesnědla. Dobře, to jí tam ještě nechám. Housle, to jí tam necháme. Super. Tak, mamko, jdeš zasadit banán. Zasít. Dáme hezky zasít. O to už je postaráno hezky. Jo, super. Co dcera? Chce jít spát, ale my si jdem zacvičit na housle, nebo co, že jsme to dali. Jo, housle. Co segra? Žihadlo. Nedostane žádný. Běž se najíst. Vysprchovat se. A pak budeš cvičit na klavír. Václav tam by se mohl probudit a mohl by taky něco dělat, že jo, do práce. Hrát hry, streamovat, útočiště třeba. Co mamka je unavená, ale aspoň jsme to zasili, super, zalít vše.
Nejdeš chrápat, za chvilku jdeš chrápat hodinku a dám tě spát. Dobře, máme tady všechno. Nemáme nut. Doplnit. Tady se taky mohli doplnit, že jo? Doplnit papu, tady to máme taky prázdně, musíme taky doplnit a tady už nic nemáme. Super, záchod a jít spát. Velmi nesvá. Proč je to jídlo bylo hnusné nebo co? Aha, už je zkažené. Nevadí. Ne, že bych jim dávala, že zkažené jídlo. Makina jde hrát, malá jde housle a běž spát. Václav získal fanoušku, celkem teď má 67, super. O, no pětej je. Nahradit. Aha, jemu se rozbil počítač. Tak dáme streamovat a dáme třeba tohle. A Maky, ty běž spát. Spíme, ta šla taky spát a Václav chvilku bude streamovat a pak bude spát taky. Tak to urychlíme. Super. To máme zasytý. OK, máme nový den, takže jdem hezky, budeme mít produktivní den, i když nevím, co budeme dělat. Ale dáme den nejdřív dělat snídaní, Markéta už je taky vzhůru, ta půjde na záchod. My jsme s ní vůbec nedělali domácí úkoly. Ho, to by bylo... Ha. Neposlušný, o, skoro čtyřka. Udělat domácí úkol. Malá, ta už je taky vzhůru, jo, a má hlad. Tak tady máme použít, osprchovat se a pak se půjdeš nasnídat. Taťka, ten bude za chvilku se probudí. Ten by to mohl zatím, mezi tím tohle vytřít. Použít. Mamka už uvařila, tak jo, jdeme se všichni najíst. Zjít si porci. Dcera starší nic. Musí dělat domácí úkol, že jo, nechce mít čtyřky na vysvědčení. Což nechce asi nikdo. Autorské práva, blablabla, chyba 300, co? My tady nic nemáme za nabídky. Ve škole za hoďku. O, oh, vybrat kurz. Komedie na dvě, kytara, charisma, atletika. 160, 400. Charakteristika. Jo, dáme tohle. Jdeme v sobotu, zítra jdem do práce. Co taťka? OK, mamka, ta by měla začít cvičit zase pomalu, pomalu, ale jistě. Venda, ten se tady postará po prodat, prodat vše, to by bylo prodat vše. Cero, už jsi šla do školy? Jít do školy. Malá, jdeš taky do školy. A teďka sklidit. Tohle musíme postříkat. Postříkat proti hmyzu a odplavit. To potřebujeme odplavit. Oh, Market nám hezky cvičí. Teda aspoň se takhle, aspoň se snaží cvičit. Jít do práce. Půjdeš do práce. S Market budeme cvičit třeba něco se psem a proběhnout tuto překážku se Sany. Je! Yeah. Ha, tady někdo nemocnej. Tady někdo nemocnej, sakra. Máme nějaký léky? Léky, ani u tačky. Nemáme lék. Máme léky. Tak je pak vezmeš. Zjít si lék. Ha, úspěšně tak zdolala rýmu. Super. Oslova Narzin, zeptat se na kamaráda, nechat to být. Zeptat se kamaráda? Co se děje? Dát pamlsek, hladit, jít si zaběhat? Nebudem si zaběhat, hrát si. Ukáže se vlastně, žádná oslova neplánovala, všichni si povídali o televizním seriálu. Opa, je moc ráda, že se zeptala, jasně, no, Václavka, chudinka. Obejmout. Dáme... A hladit.
Z Market by se měli, já si myslím, že má teďka hezkou postavu. Nebo aspoň to tak vypadá. Aspoň to tak vypadá, jo. O ty kytky by se, jo, tohle už tam hezky roste. Tady to oblíbené vzpomínky třeba zveřejnit. Fanoušci předtím, jasně. Market chce na záchod. Kde seš? Nevím. Se psema na záchodě. Se psema na záchodě. Tohle dáme pryč, uděláme nový obídek, podávat k obědu. Dáme třeba zeleninové chili. Václav to nám teďka přijde ze školy, nebo ze školy, z práce. Myslím, Market, že nám přijde ze školy. Vylepšit dovednost, jasně, na třetí úroveň. To necháme urychlené. Market vaří, super. A nedovařila. Tak dáme neodnést, pokračovat. Pokračovat. Ha, Václav je doma. Nesvůj, zahleněný. Jo, on je nemocnej. No tak nic, já jdu objednat léky. Dáme domácnost. Možná? Tak ne. Web? Možná? Tady tak ne. Objednat, to nemám číst. Koupit léky. Kolik je koupíme? Třeba 5. Máme to koupený a hned si vezmeme lék. Vzít si lék. Děkujeme za objednávku léky, které si jasně už si objednal. Market vaří. A už jsme úspěšně zdolali rýmu. Takže buď to chytil ty od Market, anebo Market od tebe. Jedno z toho určitě. Jdem si třeba zaběhat, ať přijdem na jiné myšlenky. Jít si zaběhat. Market si jde třeba zaběhat s Kolouškem. Jít si zaběhat, Market. Záchota má hlad. A budeme dělat s ní domácí úkoly. Malá, to bys mohla udělat domácí úkol. Udělat si domácí úkol, super. A mohli bysme jí trochu změnit postavu. Tak, takhle. Převelet Siminku. Já to musím dělat přes jiného Simíka. Nevadí. Převlekneme malou Václavku. A je trošku vypadá líp. Ne, takhle jí to taky sluší, ale... Má hezký šaty, ale ty žabky jsou k tomu katastrofální. Je tam něco všedivém? Tohle nevypadá špatně, ale... Jak vážně. Bože, holka. Jako není to špatný, ale... Dáme jí. Třeba tohle, ale dáme jí, jo, v této barvě, to je hezký. Jako vážně na společnost má tohle. Holka, dáme ti tohle, to je dobrý. Ti můžu nechat na spaní, to je good. To je taky dobrý. No, celkem. Má takový jiný, ale ok. A na zimu to ti můžeme nechat. Ale jde mi změnit obličej. Aha, očima asi po mamce tím pádem. Co jí dáme za vlasy? Jo, necháme jí tohle. To je hezký. To se mi líbí. Co ségru? Vylepšíme jí nějak? Mohli bysme jí namalovat. Ne, tohle to chci. Trošku bychom jí mohli jako namalovat. Jo, to je hezký a pusinku jí dáme. Trošku výraznější. To je hezký. Ale mamce už stárne, tak bychom jí mohli trošku změnit vlasy, protože už tohle jí už moc nesedí.
ta ofiona je strašně divná, jak je takhle na tu stranu. Ale dáme jí dlouho, chyba si zase ani pokračí. Tohle už vypadá, no. Musí to vypadat jako mamina. Což mě se líbí, že jsme jí dali co... Ne, to jí nesluší. Tady vypadá strašně staře. Moc upraveně, moc upraveně. Jasný. A tohle nevypadá špatně, ale vypadá mlčí než teda ta dcera. A Vencovi necháme tohle. Tak jo, upravili jsme, super. A teďka si nám to zase načte. Já si myslím, že tady asi skončíme, protože mi začíná zítra za chvilku. Tak jo, necháme to ještě do večera. Markét, pojď se koukat třeba na telku, dívat se na televizi. A budeš se koukat se ségrou. Tak ne, ségra jde taky na Aha, dělá úkol v koupelně. Dobře, to jsem v životě snad asi ani nedělal. Jo, nedělal, ale doučovala jsem jednoho kluka. Byla jsem v koupelně. Co Market? Už by se mohla to sundat z toho vodítka. No jo. To je kluk. Lidi, můžete mi říct, proč do toho šlápla? Vyhodit? Třeba. Okej. Nebudu se v tom asi vrtat, proč do toho šlápla, ale asi to tady ukončím. Za chvilku mi začne sobota, Market půjde do práce, takže to bude na dlouho, takže to si necháme na příští díl a uvidíme se teda u příštího díle nebo u jiného videa a mějte se krásně a ahoj!